Co? Chcete to rozpovídat pro mě? Já jsem díkou, já jsem díkou. Pěkně to voní. Jak se třepe? Jak se to láme, ta vzduchovka. Tak to lámali na silu. Ty víš, já to už nemám pohled. Já nemám takový. Já nemám takový. Tak teďka musíme už sbírat. A vy máte vše, jo. Ještě ohně. Kecaj po autě. Jo? Jsem tam byl dole. A můj kufr je zbrytý jak... Chlapi, to co je? Krudu. Jde? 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 Brundulo. Vzáme českou hlavu. Bruno. Já nejde hlavy. Gabino. Honit vás mi. Vás všem to.
zastřelíme Dvořáka. No, zastřelíme. Zastřelíme ji, protože ona je hrozně, ona je horší jak Majlingrová, víš? Nejhorší bude, jak si vyťapučí tu kazetu. To doma ani... Takže to už pustí, nevole. No? Já jsem, víš. Co? No, pod se mnou na seno, mě půjde na seno, bo nemaj semeno. Ano? Je, já jsem ji vyhodil. Ty jsi fakt vyhodil. No, on byla na tom stole, že? Ta černá. Nevím, že to je to vlastní. Já furt, že to je taky rozmazená, tam kaplo normálně z toho stromu na tu čestu.